Vidíte u dalšího videa, dnes si spočívat otevřím další fotbalové kartičky Adrenalin XL, ročník 2025, Premier League. Takže tady máme další ročník Adrenaline XL, v budoucnu by nás měl čekat ještě FIFA 365, velmi populární kartičky a tady máme teda box zaměřený přímo na Premier League. V tady boxu nás bude čekat 36 balíčků a v každém balíčku by mělo být 6 kartiček, plus takový ten speciální kód do hry Adrenalin, kterou můžete hrát na mobilu případně. v každém boxu by měla být jedna ta Crystal Crest Card. Já jsem měl super štěstí, protože jsem k tomuto boxu koupil ještě pět balíčků, které jsem chtěl otevřít na shorts, takže to si případně můžete mrknout tady na nějaký short, co jsem otevíral a povedl se mě tady ta jedna kartička. Takže jsem otevřel Brentford, na tady Crystal a pokud vytáhnu ze slivy, tak vidíte, že ona je plastová, průhledná, vypadají hodně dobře tady ty kartičky, že dole je napsaný Adrenal XL, Premier League a zadu logo, tu máme toho lva, takže hodně pěkný kartičky, tady to by měla být teda jedna na box a z toho, jak tam napsaný crest, to znamená, že pokaždé je to logo, takže pokud by se nějaký stop týmu, tak by to určitě bylo super. Dále pak tady máme nové Golden Bowlers. Měl by být v průměru tak stejně i s kartičkou Invincible 1 k 33. Aspoň v checklistu je tak napsaný, takže buď vytáhneme jednu Golden Bowler nebo Invincible. Uvidíme, třeba budeme čest, vytáhneme jich víc. Každopádně balíčku je 36 a je tam napsaný na k 33, takže jednu bychom tady měli mít. Co je super na Invincible je samozřejmě několik hráčů, tak jako každý rok a jedním z nich je tady Trent Alexander Arnold, teda hráč, který ho sbírám, tady mám kartičku podepsanou Stop Finance v limitu 47 ze 49, nedávno jsem ukazoval v poštovním videu, takže tady mám přímo podpisovku Trenta, mého oblíbeného hráče, takže pokud by se povedla jakákoliv kartička, to by bylo super a nejvíc bych chtěl teda tu Invincible, kde je hromada nějakých hráčů, většinou byla 5-6 hráčů a jedním z nich je teda Trent, takže to bych chtěl vytáhnout. Takže čeká nás 36 balíčků, nebudu to zdržovat, pojďme na to. A musím říct, že co jsem měl možnost vidět, tak kartičky vypadají hodně dobře. Líbí se mně mnohem víc, jak minulý rok. Opět designově trošičku se to vylepšilo, takový víc foilovější, takže uvidíme, pojďme na to. Tak, tady máme řadovku Kulsevsky, to je řadové kartičky, takový klasický design. Dál pak Shade, James Madison na Magic Touch, taková síť skoro až jako od pavouka, docela zajímavě. Pak tady máme Powerhouse a to je Sangare. tady máme, to vypadá trošku jak nějaká Wi-Fi, mě to aspoň připomíná. Takže Powerhouse, pak tady máme klasický kód do hry. Mara, Choudury, Smallbone, generální kartička. To na dalším balíčku je Saka, Botman, Quimresh na Midfield Masters, opět foilový efekt pěkný, takový krystaly, pak tady máme Super Stopper Cells. Pak tady máme opět kodík, jestli někdo hrajete, který je kód. Pope, Joelinton a Martinelli. Tak další mlíčku je Muniz, Stephens, Diop, Lester na Crest, takže ten máme klasický a pak je teda tady ten krystal průhledný. Takže toto je ta základní verze. Pak tady máme opět kód. Henry, Dragušin a to byla finální karta. Tady máme The City Ground, Tingham Forest, takže stadion. A máme tu Golden Bowler a to je Cole Palmer, takže pěkná karta. Trošičku jak herní, má to kulaté růžky. Ale vypadá moc pěkně, ze teda pěkně zlatý, 2025 nápis. To je fakt dobře, takže to by měla být 1 k 33, takže Měla by být v průměru jedna na box, možná budeme mít budeme mít i dvě. Pěkná trefa. Pak tady máme trakot. Na řadovce ještě Poro, Collins, Bisuma a Endo. Tady máme Lewis Potter, Brad Wade, Dunk na Defensive Hero, to je další nový insert. Superstopper, Pickford, dáme opět Kot, Dyně, Martinez, a morsi. Tady máme stadion Tottenhamu. Pak tady je Southampton, logo. Pět code. Wilson, Semedo, Traore a Norgard. Tady je Kukurela, Doku, Kusevsky na Adrenaline Rush. To hodně dobře. To nějaký tep srdeční. Pak máme Model Pro, další nový insert, Tarkovský. Pak tady máme Kot, Gallagher, Reese James a Edward. Tady máme Southampton Stadion, Nukunku, Magic Touch, opět Colt, Scott, Beto, Nika a Vilok. Lisi, Mavropanos, Switch, nový tým, teďka postoupili. A tady máme první Fire, a to je Leon Bailey. A to je hodně pěkný efekt, líbí se mně, jak ten hráč je foilou obtažený. To je hodně dobře. Takže opět tady je Fire a Ice a letos teda luxusní. To se mě hodně líbí, když tam při tom světlu, paráda. Pak tady máme opět kot. Walton, Keen a Senesi. Tady máme Tony, Sotar, Gusto na Hypersonic, Gallagher na Relentness, už opravdu hromada foilových pěkných insertů. Pak tady máme Call, Daka a Stones. Chaplin, Matar Sar, Brighton, Williams na World Class a musím říct, že je hromada těch insertů, nejrůznější druhy vypadají dobře, super. Pak tady máme kodík, pinok, udogi a hol. Isaac Rosel. Tady máme náš Crest Crystal, takže povedl se Voldhampton, takže tady máme nádherné kartičky. Takže druhý hit větší, Newcastle, pak tady máme Code, Price, Pereira. Tady máme Stadion, Wolverhampton, Cher, Bree, Gilmour na Midfield Master, pak tady máme Colt, Royal a Viera. Tady máme Walker, Kunja, Odegaard, Kilman na Defensive Hero. Pak tady máme Colt. Takže Colt ze předu a myslím, že byl i ze zadu. Trochu srolovaný. Takže bonusový kód navíc. Pak tady máme McNeil, Jensen a Barnes. Tady je Rodrigo, Garner, Manchester City, Crest, Tomáš Souček na High Flyer. A tenhle insert jsme ještě neměli, takže super. To máš souček. Pak tady je další kód. Kilman, Tady máme stadion Enfield Liverpool. Pak máme Sinistera na Hypersonic. Tady je kód. Mavdidi. Díaz, Foden. A Weltman. Tak, tady začínáme teďka foilovou a to je Midfield Master Gomez. Mavrapanos na Powerhouse. Pak po tady máme Pitcold. Harvey Elliott, Akanji, Nindelev a Fernandez. Bailey, Hearst, Beumo na Magic Touch, Joelinton na World Class, tak máme opět kodík, Davis, Soboslaj a Kudus. Ellison, Badiašil, McNeil na Adrenaline Rush, Fies na World Class, pak máme Colt, Ake, Alvarez a Colville. Tady máme Phenom a to je Virgil van Dijk, taky první insert, myslím, že Phenom jsme ještě neměli, pěkná karta. Pak tam je Breakthrough, tak to jsme určitě neměli. Alex Scott, to je další pěkný insert, jako rozbité sklo. Takže hromada pěkných insertů, jsme líbí, jak udělali hodně změn. Pak tady máme kód, Cells, Torres, Burns a Medicine. Jako musím říct, že adrenalin, jakože když to vezmete si zpět třeba 5, 10 let zpátky, tak ten produkt udělal strašně velký krok kupředu. Prá to fakt dobře. Tady máme Ipswich Stadion, Fan Bisaka, minson a tady máme trofej. A to měla být nějaká zácnější Nevím přesně poměr vkládání, co jsem se nedíval. A tentokrát máme takovou fialovou červenou, z fialové do červené přechází pěkná karta. S dáme Pak tady máme kot. Tavernier a Nico Williams a Matthew Cash. Aguert, Clivert. Share na Defensive Hero, Beto na High Flyer, máme opět kód. Jackson, Mount, máme Konate, Lerma, Van de Ven na Hypersonic, Leno na Super Stopper, kterou opět kód. Gordon, Diaz, Palmer a Tarkovsky. Steely, Bentakur, Beumo, Darwin Nunez na Hypersonic, Tomáš Uček na řadovce, Kanon a to finální kartička. Reola, Harns, Kunia a to máme ještě na Ice, takže tady máme porovnání Iceka, taková víc krystalová do modra. Pak Norgard na Model Pro, pak pět kodík, Romero, Tuanzebi a Hojberg. Tady máme Brentford a jejich stadion, oni, Ramsey, Liverpool, logo. Pak tady máme Pitcot, Edozi, Sangare, Harwood Palace a McAllister. Johnson, Jesus, Laskels, Bernardo Silva na Magic Touch, Guimarães, Rice a byla finální kartička. Tady je Seminio, Hojlund, Jesus na Magic Touch, Bisouma na World Class, pak tady máme Kodík, Fernandez, Julio a Tofolo. Vláďa Coufal na řadovce, Quatara, Crystalis logo, Scott Tominey na World Class, má opět kodík, Neto a Visa Tak, pár balíčků ještě zbývá. Tady máme Tilmans, Dokory na Relentness, tu máme myslím teprve druhou, to hodně barevná insertka. Tady máme Cold, Chermity, Inks, Mikolenko a Arans. Tady máme Brighton stadion, Gomez, Chilwell, Fernandez na Midfield Master, Pereira, Christy, a finální kartička. Tady máme Adrenaline Rush a to je Kevin De Bruyne, Pane hodně dobře Trippier na Precision, který nám končil reprezentační kariéru z obránce, to jsem měl hodně rád. Pak tady máme Kodík, Guardio, Sterling, Gusto a Peterson. Tak, poslední tři balíčky, tak pojďme na to. Tak, tady máme Adingra, Robertson, Edozín na Hypersonic, Bailey na Fire ty fire vypadají prostě super. Mně by nejvíc tady ten insert. Pak tady máme kód. Dunk a Hamada. Tak předposlední balíček. Tady máme kamera. Hermansen. končla na Hero. Gay na Powerhouse. Pak tady máme kodík. Nunez a Gilmour. Tak a finální balíček. Já bych si teď přidal aspoň řadu kartičku Trenta Alexander Arnolda, vím, že tam nějaký má, takže pojďme na to. Tak, tady máme Al Hamady, Hinshelwood, Sinistera na Hypersonic, Lewis na Breakthrough, máme myslím taky po druhé, taky pár moc pěkně. Pak tady máme Kodík, Marchal, Paketa a Onana, a tady to máte, to byl Booster Box Panini XL Premier League ročník 2005. Zde jsme měli pěknou kupičku řadových kartiček a pak různé insertky, já jsem vytáhl takové ty nejhezčí, nebo co se mě mi mě minimálně mě nejvíc líbí, Midfield Masters, tady jsme měli Fernandez, takové krystaly stříbrné a zlaté, pak hodně barevná kartička na Relentness, pak jsme měli adrenalin Rush, to bych řekl, že byla jedna z těch nejhezčích kartiček, máme tady vlastně tři, které se mi tak nejvíc líbí, takže Kvinde Brujne, Rush. Fire, ta se mi líbí asi úplně nejvíc, jak je foilová, takže Bailey a pak ještě Breakthrough, to taky vypadá hodně dobře, taková foila kolem toho rozbitého skla, takže Lewis. A pak jsme měli tři naše největší hity, tak jsme tady měli trofej, takže Premier League, je taková fialovo červená, pak jsme měli jednu tady tu garantovanou Crystal paralelku, tady těch Lock, takže povedl se Wolverhampton a pak ještě Golden Bowler, takže ten taky vychází v průměru jeden box, jedna ku 33 malíčku, máme 36 v boxu, takže získáte buď to Golden Bowlera, anebo tu kartičku Invincible, kde bývá nějakých 5 až 6 hráčů, tu bych sem chtěl ještě vytáhnout, takže uvidím zase poštěstí, a na ta karta vypadá moc dobře, a i ze taková zlatá. Líbí se mi, jak to má kulaté růžky, vypadá hodně dobře tady ta kartička, takže Cole Palmer. A to bylo pro dnešek vše. Líbí se mi strašně, jak adrenalin se postupně zlepšují. Už teď jsem na FIFU 365. Pokud bude něco podobného, tak to je určitě super. Možná by se mi ještě líbily, kdyby byly nějaké limitované kartičky nebo šance na nějakou podpisovku. Třeba i kdyby to byla nějaká super nízká šance, tak by to bylo určitě super. Ale musím říct, že i tak se kartičky zlepšují. Tady ty Golden Ball letos jako hodně super. A i hromada nových inzertů vypadá to prostě dobře. Už mi dejte vědět do komentů, jak vám se líbí letošní Adrenalin XL Premier League a uvidíme se z příště. Ciao.